Ahoj, já jsem Eliška, můžete mě znát třeba z Karlovarského divadla, z Chebského divadla, z rozhlasu nebo možná třeba z nějaké navigace. Vy už určitě poznáváte Centrum Central Most. Společně s nimi jsme si pro vás připravili pořad Central Nákupák. Vy určitě rádi nakupujete a budete se mnou souhlasit, že se vždycky hodí troška inspirace a hlavně místo, kde se ženete všechno najednou. Každý týden tak spolu budeme vyrážet na nákupy, objevovat ty nejlepší outfity a domácí dekorace. Budeme společně ochutnávat, tvořit a soutěžit a také pro vás máme připravených několik překvapení. Každopádně bude to jízda. Takže hlavně pravidelně sledujte náš Facebook a Instagram, kde se uvidíme každý týden. Tak ahoj, příště sejdeme se v Centrálu.